Ahoj, je sobota, došlo mi pečivo, v krámě zavřeno, tak nezbývá nic jiného, než si to pečivo upéct sama. Tak mám tady půl kila hladký mouky, takhle si udělám důlek, do toho důlku si nadrobím půl kostičky droždí. Na to droždí dám trošku cukru a zaliju teplou vodou. Přikryju utěrkou a počkám, až vzejde kvásek. Kvásek nám zase nádherně vzešel. Tak si dám na kraj sůl. Tohle bylo asi tak, že tahle ta lžička je tak půlka kávové lžičky, tak dohromady to mohlo dát jednu kávovou lžičku s trošinkou kopečku. Tak. Tady mám 60 gramů roztopeného sádla. Tak. Vyklepnu dvě vajíčka. Pořád zapomínám na to, že tam strkám tu ruku. Tak, dvě vajíčka. Začnu zadělávat těsto a postupně podle potřeby, mám tady připravenou teplou vodu, budu přidávat tu vodu, ale podle toho, jak to bude s tím těstem vypadat, aby jsme to s tou vodou nepřehnali. No tak, tady to vypadá, že ještě budeme potřebovat. Ty vajíčka se nechtějí rozbít, podívejte, jak jsou houževnatý. No, a to už asi stačilo. To už asi stačilo. No, a teď musíme zapojit lidskou sílu, podebírat, vytloukat a takhle pořád, dokud nám nevznikne hezký úhledný bochánek. Tak, máme bochánek. Tak ho přikryjeme, aby mu bylo teplíčko. A někde na teplém místě ho necháme pěkně hodinu kynout. Hodinu, míň ne, víc klidně, ale míň ne, hodinu. No, to je nádhera. To je opět nádhera.
Těsto krásně vykynulo. Dívejte na to. To je paráda. Tak si ho vyklopím. Naprknu. Vy to asi nevidíte. Jako vždycky. Špatně nastavená kamera. Ale vyndávání těsta z mísy, to myslím, umí každý. Tak, trošku si ho podcukruju moukou. A růčo pěkně prodělat. Růčo pěkně prodělat. Těstičko, to má rádo. Tak. Tak, tak, tak. Teď si to těstičko rozdělím, aby se mi s ním líp dělalo. Tak to je jeden kousek a druhý kousek. Já si ho trošku požmoulám. Tak, udělám si z něj tři kousky a z každého kousku si ušoulám takový jakože, no, bochánek. Bochánek, bochánek. Oni kuchaři, oni to umějí, oni nějak takhle, já to neumím. Ale šoulej to takhle a palcem nějak si to pod sebe. Já to neumím, já to neumím, já to udělám tak, jak to umím. Druhej. Ten je docela hezkej, no prosím, ono to třeba půjde. No, a zase budu ukazovat nešikovnost. No, ten docela jde, že jo? No, to půjde, paní Trčková, to půjde. Tak, a tenhle taky. Jak oni to dělají? Že oběma rukama, v každý ruce jeden a mají jeden jak druhý. To já nemám. To já nemám. No jo, když oni jich taky za den napečou tisíce a já to dělám jednou za čas na desítky, no, co můžete ode mě chtít. Tak, bulky mám na pekáči. Tak teď je potřu vajíčkem. Tak pěkně, ať mají hezký kabátek, ať se líbí. Tak. No, tím vás taky nebudu zdržovat, to stačilo, to jste viděli. A teď jim ještě nůžkama ublížím a nastříhám je. Takhle jim ublížím.
Tak, tak. A tak. Zapnu si troubu na 180. A než se nám trouba rozehřeje, tak si bulky odpočinou pěkně a půjdou do trouby. Na těch 180 do zlatová. Bulky jsou hotové. Ještě kontrola. No jasně, sucho. Špejle suchá. Jsou hotové. V troubě byly přesně 20 minut. Přesně 20 minut. A teď si je pěkně takhle přikryju. A nechám vychladnout. Tak. Tady jsou další 3 houstičky upečené. Celkem jsem jich z toho půl kila měla 12, ale jsou pěkně velké, podívejte. Talířek je jich plný. Talířek jich je plný. A jak pěkně načechrali do vejšky. Viděli jste, jaký to byly placičky? A dívejte, jaký jsou to pěkně vysoký buchtinky. Pěkně vysoký buchtinky. A tu vůni bych vám přála cítit. Tu vůni. Tak dobrou chuť!